Strana 55, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k obrázkům vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak si přečteme. Vypočítejte, kolik kusů pečiva si můžeme koupit. Tak, jaké pečivo tady máme? Loupáky, je rohlíky, po čtyřech korunách, mafiny po pěti, buchty stojí sedm korun každá a každý koláč stojí devět korun. No a my máme za a kolik loupáků koupíme za 56 korun. Takže máme 56 korun a my musíme zjistit, kolik těch loupáků, čtyři, těch čtyřech korun se dovnitř vejde do těch 56 korun. Čili 56 vydělíme čtyřmi. No a když na to dí, se dívám, tak vidím, že to není... Malá násobilka do 40, ale je to mimo ten rozsah. Takže jak si pomůžu? Desetinásobkem dělitelé, to je 40. Rozdělím na 56, rozdělím na 40 a no 56 minus 40 rovná se 16. Takže ano, 40 plus 16 a teď postupně vydělím těmi čtyřmi. 40 děleno čtyřmi rovná se nerovná se, ještě, to, ještě ten druhý, ta druhá část, 6 plus 16 děleno 4, tak, teď už to mám správně, 40 děleno 4 rovná se 10 plus 16 děleno 4 rovná se 4, Dělili jsme před sčítáním, protože dělení má přednost 10 plus 4 rovná se 14, čili můžeme říct, že za 56 korun si koupím 14 těchto těch krásných rohlíků, loupáků. Je tomu tak? Ano, výborně. Tak, jedeme dál. Bčko. Kolik mafínu si koupíme za 80 korun? Tak, Máme 80 korun a kolik mafínu děleno? Pěti. Rozdělíme 80 korun po pěti korunách, abychom zjistili počet. Tak, tadyhle to Rozkládání uděláme malinko jinak. Takže desetinásobek to je 50. 80 rozdělíme na 50 plus 30. Takže 50 děleno pěti, plus 30 děleno pěti. Tak, 50 děleno 5, to je 10. 30 děleno 5 rovná se 6. 10 plus 6 rovná se 16. Teď jsme to vypočítali trošku zkráceným způsobem. Takže za 80 korun si koupíme 16 mafín. Je to tak? Mhm, mafínů. Výborně, s dvěma F. koukejte se, až budete psát odpověď. Tak jdeme dál, za C kolik loupáků koupíme za 52 korun. Takže 52 děleno loupáky, děleno čtyřmi. Tak, tohle je hodně dlouhý způsob, tohle je kratší způsob, ale úplně nejkratší způsob je, když to vypočítáme v hlavě. Tak zkusíme to. 52 děleno čtyřmi, desetinásobek 40, 52 rozdělíme na 40 plus 12. Tak a teďka vydělíme 40 děleno 4, teď to je ten desetinásobek, takže 10. 12 děleno 4 rovná se 3, 10 plus 3 rovná se 13. Já si myslím, že za 52 korun koupá, koupíme 13 loupáků, je to tak? Výborně. Tak, ještě Dčko, tak, a D máme. Kolik koláčů koupíme za 99 korun? Tak 99 děleno koláče. Děleno 9. Tak to zkuste vy. 99, jak rozdělíme? Na desetinásobek a ten zbytek. Tak, vydělíme oboje 9. A ty podíly sečteme. Uhum plus to druhé rovná se 11. Je to tak? 90 děleno 9 je 10, 9 děleno 9 je 1, 10 plus 1 rovná se 11, za, C, za D, pardon, za 99 korun koupíme 11 koláčů. Prosím vás, Ečko a Fko už vypočítáte sami. Jaký způsob výpočtu, jestli tenhle dlouhý, ten kratší, a nebo to dokážete v hlavě, který způsob výpočtu si vyberete, záleží na vás. Prosím vás jenom, abyste to měli dobře.